Dobré ráno. Čus, vítám tě na našem prvním oficiálním Matsuri, což je svátek driftu. Na celém Ebisu je třeba 400 jezdců, je to neskutečná atmosféra. Jezdí se až do noci a ty se na to jdeš pojat s náma, takže jdeme na to. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, pěkné? Jo, 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaký orange linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi se. Okay, děkuju. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. We'll be right back.
víte, ale jedno, my to teďka prostříháme trošku tak kulašově, ale to nevadí. Každopádně jsem se rozhodl, že nebudu chillovat, ale jezdím. A je to boží, protože na začátku v tom lese nevidíte nic. A musíte to tam nahodit a je to boží pocit, takže jdeme jezdit? Jdeme na to. Jedeme na noční projížďku, parto. We can put it? We can do? Fuck a hater, fuck the face, and come around me. I'm flipping, switching, get the raging.
fajn, ne? People in unknown motors think they're moving, covers that they run the show.